Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. To, co vám dnes předvedu, bude nejobyčejnější, úplně prostá rozbalovačka, za kterou se opravdu trochu stydím a proto se snažím tímto způsobem nějak přebít a přijíždí k vám balíček. A je to tady. Dále. Vstupte dále. Já řízneme to nahoře. Řízneme to tady podélně. A co tady máme? Děkujeme za vaši objednávku. Šup. S tím pryč. My to tady dali. O, skvělé sáčky, to jsem vždycky potřeboval. Výborně, toto se toho velice vážím. Super, ale co mi to tady přišlo? Nebude to snad něco, co už jsem si kdysi dávno vyrobil? No nebude, o, tady mi spadl ten můj pajtaš. No tak toto jsem rozhodně nechtěl. Ale nevadí, přežil to. Super. A máme tady. A další věc. A šup ven z krabice. A teď to rychle otevřu. Nejprve. Wood stove. Taky se tomu říká wood gas stove. A nebo taky dřev kamna, která dokáží splinovat plyn, který vzniká při hoření. Nádhera, pytlíček oranžový. A v pytlíčku. Heleme se, co tam bude. O, to už jsem někde viděl. Něco podobného už jsem někde viděl. Šup. Jedna část. Další část. O, parádička. Nebude to snad pasovat takhle do sebe? Bude. Tady tohleto nebude pasovat. Dovnitř. O, nádhera. Přesně to jsem potřeboval. Šup. A další. Co máme tady? Aha. Pot. Wit. Bile handle. Moje angličtina je skvělá. Tak. A. Je to trapné, ale máme tady hrneček. Super. A hlavně, co má? Má ouško. A parádička, sklapovací ouška. Poklička. O, to nikdo snad neviděl, ještě takovou pokličku. O. Výborně, a dá se to postavit tady. A vznikne nám z toho parádní set pro vaření. Pytlíčkama, jeden pytlíček, druhý pytlíček. A teď chvíli trochu vážně. Ještě jednou vám přeji všem dobrý den. Ten člověk, který tady mluvil, to byl nějaký šílenec. Ale musím vám říct, že jsem neodolal a nudil jsem se doma. A opravdu něco jsem si objednal, co jsem si dlouho přál, protože já to tak mám, že si něco nejprve sám vyrobím, takže tohle to byla velice podobná sada, ale menším, vyrobená z hrníčku nerezových. Ten nerez je takový pochybný samozřejmě, ale jsou to nerezové hrníčky.
A opravdu jsou to kamínka, která spalují dřevoplyn. Ten dřevoplyn vzniká jakoby nad tím proudem toho hořícího vzduchu a normálně při hoření třeba jakoby třeba u ohně, jak jste, tak ten plyn odchází vlastně pryč a nespaluje se. A tady tím, že tady vzniká vlastně takový efekt toho, že tudma proudí dolů vzduch, tady se vlastně dostává vzduch taky ze spodu a dírkama, které jsou tady v téhleté části, tak může ten vzduch v tom prostoru, který se ohřeje, tak tady zapálí potom ten dřevoplyn. Takhle nějak to má teoreticky fungovat a je dobré, protože jsem si to opravdu nejprve vyrobil, vyzkoušel a vyzkoušené to mám, takže opravdu už vím, jako kdyby do čeho jsem šel, takže jsem si udělal takovou malou radost a pořídil jsem si tady tuhletu sadu. A už se na to strašlivě těším, až to vyzkouším někde. A bylo to nejprve tak, že jsem toužil mít nějaký hrneček, tady takový podobný, který má tohleto závěsné ouško, o to mi teda hlavně šlo. Mohl jsem si to samozřejmě taky nějak vyrobit, ale nechtěl jsem to jít do toho tímto způsobem, takže jsem si objednal titanový hrneček, který má litr a jedno deci, teda 1100 ml. Jsou tady samozřejmě risky a tak dále. Od téhleté značky už mám jeden hrneček docela nedávno sice koupený, ale nakonec jsem si řekl, že bych chtěl ještě větší a nějaký takový, který bych opravdu už vkládal i do ohně, do ohniště. Takže tenhle ten bude na oheň. Dobré je, že u té pokličky je tady taková aretace toho zajištění, že třeba pokud byste vařili, tak by vám to takhle mohlo třeba spadnout. Tady to sice vidím, že to trošku drží, ale tady se to takovým způsobem zaaretuje. Takhle se to zatlačí do boku. Moc to nefunguje. No ale v každém případě pak by to nemělo spadnout. Tady to nepadá ani tak, takže to je úplně jedno. Jsou dobré právě tady i tohle to držátko je tady perfektní. A z celé té sady mám opravdovou radost, protože já jsem ji možná před 5, možná že spíš bych řekl 6 lety viděl na internetu a nechtělo se mi tehdy za to dávat ty peníze. Je to vyrobené z titanu, je to docela lehoučké, i když mě trošinku překvapuje, že to není až tak lehké, jak bych očekával, protože váha této nové sady titanové a tady té malé, kterou tady vidíte, té mé vyrobené, tak je přibližně podobná, ale mi šlo o ten obsah, protože já předpokládám, že tady v této větší sadě mi to bude lépe hořet. Protože tady, to neříkám, že to hoří špatně, ale to přikládání je tam složitější. Špatně jsem to řekl, není složitější, ale tím, jak se tam postupně dodávají menší kousky, tak to spalování je takové více možná bych řekl náročnější na takovou přípravu takových těch jemnějších dřívek. Tady si myslím, že budu moct dávat prostě v pohodě i větší kusy do toho. Samozřejmě na internetu jsem si už vyhledal takhle to, tohle to má jakoby větší spotřebu toho dřeva, ale to mě asi snad nedokáže nějakým způsobem ovlivnit. Jo? Takže tahle ta sada za mě zatím super, ale až dojde k praktické zkoušce v terénu, tak budu teprve spokojený. Takže tady vidíte jednu sadu, kterou jsem si kdysi vyrobil. Je to opravdu velice podobné, ale chtěl jsem větší. Přemýšlel jsem o tom, že si to znova vyrobím, ale tak nějak mi to nestálo za to, protože jsem si říkal, bude to těžké, nebude se mi to chtít nosit, tak proto jsem šel tady do toho. A důvod byl ten, že jsem si chtěl zakoupit právě podobný hrneček, tady hlavně s takovýmto ouškem nějakým. A měl být konečně větší, protože já většinou všechny své nádoby mám kolem 7 deci a spíš méně, půl litrové, takže jsem chtěl něco přes litr, aby to mělo. Takže to mi doufám splní mé požadavky do budoucna. To, co chci ještě ukázat, tak je dobrá věc, protože ta celá sada je dobře skladná. A je to jednoduše složené.
A myslím si, že v batohu to až tak moc místa nezabere. Samozřejmě to není žádný úplný takový, bych řekl, ultralight, ač to samozřejmě jako ultralight je bráno, ale ta váha není až taková. Když bych to třeba srovnal s nějakýma plechačkama, takovýma, řekněme, s nerezovýma, tak to bude 100% lehčí. A dokonce možná i pevnější, protože ten titan má opravdu dobré vlastnosti. Samozřejmě jsou dobré i ty pytlíčky na to. I tady tento, že se vám to prostě potom nezašpiní vevnitř. Moc vám děkuji za moje dneska trochu trapné, malinko se za to stydím, představení své nové věci, ale opravdu s ním mám radost a velice se těším, až se konečně dostanu ven, abych si to mohl vyzkoušet. Mějte se moc pěkně a ahoj.